To bude papírový ohňostroj. Jediný ohňostroj, který vám neublíží. Sama pirátka Martina neví, co z toho zejde. Ale jo? Připomíná to Kaťuše trošku. Přátelé, děkujeme, že jste navštívili dnešní dětský den společnosti Linda. Proč to říkám? Nikdo vás toho krásného areálu nevyhání, naopak dojezte, dopijte, pozbírejte balonky. Já jsem tady o to vám pustil příjemnou muziku, abyste si užili zbytek tohoto krásného, pořád ještě letního sobotního dne a někdy příště nashledanou tady.